pánové, směrnice o podpoře užívání energie z obnovitelných zdrojů, kterou právě projednáváme, je součástí klimaticko-energetického balíčku. A proti tomuto balíčku budu zítra hlasovat. Jsem totiž přesvědčená, že legislativa, která je nám předkládaná jako těžce dojednaná shoda 27 hlav států, je nesrozumitelná, zbytečná a ve svém důsledku nebezpečná. A doufám, že nikdy nebude beze zbytku naplněna. Dámy a pánové, vznik celého klimatického balíčku a proces jeho projednávání ze všeho nejvíce připomíná pohádku Hanse Christiana Andersena Císařovi nové šaty. Členové vlád, kteří nakonec smršť chaotických předpisů, příkazů, sankcí a pokut jednomyslně v Bruselu schválili, se ve svých zemích mnohdy netají názorem opačným. V soukromých hovorech dokonce vypočítávají negativa pro klimatického šílenství a přiznávají, jak tato zelená bublina ekonomiku jejich země poškodí. Bojí se ale využít práva veta a odmítnout legislativu, která nepřinese Unii nic, kromě dalšího poklesu konkurenceschopnosti. Nikdo z politiků zodpovědně neřekl, o kolik nové směrnice a nařízení zdraží teplo a elektřinu, k čemu budou nové rejstříky a výroční zprávy záruk původu, proč má mít rozmarná větrná kilowatthodina v rozvodné síti přednost před spolehlivou kilowattkou jadernou. Kdo z poslanců umí spočítat například normalizační pravidlo pro zohlednění elektřiny vyrobené z vodní energie, které chce tento parlament zítra ve formě složitého vzorce nařídit všem vodním elektrárnám v Unii? A kdo, kromě zpravodaje a několika úředníků, vůbec ví, o čem teď právě mluvím? Dámy a pánové, pokud chceme jednat ve prospěch občanů a zajistit trvale udržitelný rozvoj, nemůžeme přece veškerou průmyslovou produkci vyhnat mimo Unii, poroučet větru dešti, blokovat jadernou energetiku a donekonečna zbytečnou administrativou energii prodražovat. Proto bychom měli celý klimatický balíček zítra odmítnout. Děkuji.